Opět tu máme zase vánoční merch, takže si ho nenech uniknout, protože máme zase omezený počet. Najdeš ho na e-shopu vendaly.eshop.cz a teď si už užij videjko. Ahoj, já jsem Venda, počkej, neměla bys to říkat ty. Ježiš, to bylo tak hezký. A já jsem Aki a vítám zase po další době tady s Vendou. Máme tady podlouhý dvě streamíky, protože tak jsem si řekla, ok, zkusíme to znova teda natočit, ale... Řekla jsem si, že mě to nebaví samotnou, takže tady mám proto Vendu, aby si tvořil své simíky a zároveň rozvíjel svoji rodinu simíka, protože u sebe to hrát nechce. Ne, mě by to samotného nebavilo a hlavně já jsem chtěl říct, že já jsem nikdy v životě simíky, jakože já sám nehrál, protože já nevím proč, ale mě to přijde prostě naprostá blbost, já nevím, mě to nebaví se starat o někoho, stačí, když se starám sám o sebe, ne? Tam trošku taky u toho tápe. Ale jednou to se mnou už zkoušel, ale tvořil pouze s simíky. Jo, já jsem právě tvořil. Takže konečně si vytvořím svoji retardovanou rodinu, která bude mít retardovaný děti, retardovaný psy, kočky, všechno možný. Prostě rodina retardů, tak doufám, že se na ní těšíte. Pokud se vám bude tahleta série líbit, tak samozřejmě dejte like a nějaký koment. Myslím si, že aspoň Vendu to tady déle udrží, jo. Aby to hrál. Jo, tím víc lajků, tím víc bude dílů, jo? No, Maki, já potřebuji nejdřív vědět, co teda tady všechno se jako děje, protože já třeba vidím tu obrazovku poprvé v životě. Takže mám dát jako scénář nebo numa nová hra? Nebo hru. A co ten scénář? Nic moc, no dej dobře. Novou hru. Nová hra, dáme si novou hru. A bez legrace mě třeba občas i zajímaly ty kouzelníci a takhle, že já možná budu kouzelníka jednoho. Dobře, mám teď asi spíš nějakého prvního týla týpka. Aby ti vysvětlila, jo, kde co je myší, jo. Tady si budeš dělat různý aspirace z tvýho simíka, jako bude mít náladu, co bude bavit a tak. Jo, dobře, takže blázny udělám. Dobře, jméno a příjmení to z nás pochopíš, když si rozklikneš tenhle ten jejich simulenský, tak tady máš i chůzi, jaký stádium tam chceš, holka, kluk, různý orientace si tam můžeš nastavit. Jasně. A tak. Tady dole si můžeš teda předávat nový simíky, který buď už jsou upravený, že mají nějakou teda třeba kouzelník nebo mořská pana, upír, vlkodlak a takhle. Můžu si udělat mořskou panu, která bude mít stále tu plotev. Jo, ale víš co, já ti říkat nebudu, jaký jsou dobrý, kde jsou protiklady a zápory. Vytvoř si, co se ti bude líbit. Dobře, říkám, že jsou potom nějaký jako zápory v tom, že třeba někdo je mořská pana, tak jako, že něco nemůže. Já ti to říkat nebudu. Kurňa, už to vidím, že budu mít, vlastně to dává vlastně logiku, když si udělám třeba upíra, tak vlastně nemůže se přes den, že jo? Ty kraviny bože. No dobře, ne, já si na začátek udělám normální lidi a dají se potom přetransformovat do něčeho jiného, třeba do té mořské pany. A tak to taky funguje, tak dobrý. Ale je to obtížnější. Ale líbí se mi, že chce začít úplně od začátku a ne tak úplně jednoduše, že si to prostě může jako nandat tam. Tak to by přijde trapný. Že jo? Jo. No dobrá, na začátek, jo, chci říct, udělám teda kriply, ale bude to já s Maky. 13-2 udělám. Jednoduše, jo? My jsme dva kriplové. Těžký bude akrát teda vymodelovat mě samotného. Můžu si tady dát nějaký předdělaný nějaký jakoby ksichty? Jo, já ti říct, všechno dám pryč, aby si prostě šel jakoby s čistým klíčem. Štítem? Tak, ano, přesně tak, všechno ti dám pryč. Tady si můžeš i upravo sekret, tak jak to máš pomalý. Ježiš, jak jsem teďka hubený. Proč děláš mě? Můžeš i rovnou si tady dát i barvu, ale aby si měl nějakýho předdělanýho, jako co se týče obličeje. No, to bych je vypadal jako kdyby tady byly předdělávky, protože bez legrace se přiznám, jak když vytvářím nějaký postavy, jako třeba v nějaký hře, já nevím, nějakým MMOčku, tak mě nebaví dělat ty ksichty, já si prostě tam mrdnu třeba hned jedno toho prvního nejlepšího, toho nejlepšího, kterýho má každé, mi to jedno, protože mi se to třeba líbí. Dobře, tak tyhle ty jsou takový. Základní, jo, jasně. Ale samozřejmě můžeš si jako část upravovat, prosím. Já vlastně na sebe můžu jako kolečko dát do kamery, abych zjistil, jak vlastně vypadám, že? Jo, vlastně, počkej, tu držku, to bych možná, to by se dělo. Já si myslím, že možná díky tomu simíku, nebo jak to budeme vytvářet, tak zase budeme tady sedět hodinu, ani to se nepohneme. Ne, dobrý, mně se ksicht líbí, já jsem spokojený. To je, díky to dobrý, ne? Je to hnusný. A co bys tam chtěla víc? Takže ty mi chceš říct, že jsi takhle baculatej? Já už nejsem. Že máš takhle obří obočí, který je pomalu... To ne, já myslím jako tvar ksichtu, teď se tvářím, no, domyslím.
A ty máš tak velký frňák a tak velkou... Já nevím, a nemůžeš to dělat furt neustále podle mě. Počkej, já vždycky říkal, že chceš mít z rudičky, ne? Tak vlastně to je jedno, jak to bude vypadat. No, tak no. Vidíš zruda. Aha. Ne, ježišmarja. Dobře, kripli úplný totálně neudělám, přiznávám se, jo. Škoda. Mě by zajímalo, co by z nás vyšlo. Jsi blbá. Chlupatý muž. Udělám chlupatého muže. Ale nějaký dvou očí jsem vybral, jo. Ale teďko nějaký teda ty vlasy. No jelikož. To by se na začátek možná hodilo, ale uvidím, musím vybrat nějaký jakoby háro. To by teoreticky, když má ty kozy. Ježišmarja, to musím redupravit, to nejde. Bože můj, to je zase až taky moc, dobře, tak já nevím, dáme. Jo, počkej, ty jsi mi tam dala. Jo. To zase ne, Jakube, to ne. To jsem já. Tohle. Ne, ještě bej. Takhle. Ne. Ježišmarja, nemůžu bejt úplně. Bum. Ne, to ne. Můžu to... upravit i zadek a břich. To seš ty. Líbí se ti jako zadek? Jo. Na stranu to nejde, jo, to škoda. Já teď se přiznám, ten ksicht mě přijde, že k tomu tělu vůbec nejde. Je to taky hrozný, jako až moc jako hubenej ten ksicht mě přijde. Takže budu muset trošku ještě si pohrát s tím ksichtem. Já si myslím, že hlavně tu víc tu čelist, ne? Ne, ty moc skoro žádnou čelist nemáš. Ale ne, mě přijde vždycky, že jo, já nevím. Ne, fakt moc ne. Tak takhle, podívej se. No ty tváře, ty je nemáš takhle propadlý, že jo? No tak takhle. No. Ideál? Jo. Lepší. Jo. Vážně mám pokrývku hlavy na spánek, mám zase, ne, to je nabídka, jasně, takže teda na to nemám teďko nic přiřazenýho, čma. Bude ze mě sultán. Ano. Ne, nic, zatím to já se jako nechám. Dá se to teda potom do budoucna ještě přece upravovat, ne? A nebo si už to musíš kupovat? Ne, dá se to upravovat, tam si nic nekupuješ skoro. Nemyslíš, že si musíš oblečení kupovat? Ne. To je škoda, bych ho má dával, že by si to musela kupovat. Je pravda, že v Simíkách vědou, co to bylo. Že si to no, musíš... no, tak to je možná ono, protože já vím, že jsem jako malej dvojky snad se ségrou občas hrával, ale já, že bych to hrál, to ne. Nicméně, co je to tady, to teplé stíny, to je tvář, jasně, tváře. Vady na kráse, no to už začíná pomalu, že? Ale ty tam máš jako... Tak dáme tu malou. Dáme tu. Nebo, počkej, ještě jednou. Jo, dáme tohoto. Dobře. To jsem úplně já už. Já vím, jestli to úplně jsem jako vědom, že už tam jsou ty malé vrásky. No to je takový ten problém kluku. Já si myslím, že většina kluků to dělá, to neumím, jo. Ale jak dáte to obočí, dej to obočí nahoru. To je blbý zlatý. Dej to obočí nahoru. Jo, vidíte. To prostě děláte a o to se vám prostě to dělá. Jo, ale tak já zlatý zuby. Budu pizzy zubka. Pizzy zubka. Ne, je. Vem si tohleto prostě. Ty seš blbá. Kej, králíček. To fakt tu mrkem, ne. Že jo? To fakt ne. Nebo i srovnátka mám. Jo, to je hustý, žralok. To je spíš na tom mořskou panu, ale dobrý. Aha, ne, já si nechám normální zuby, nebudu fakt jako nějaký úplně retard, nemám nějaký žed extra. Křivý, ne. No, tak vidíš. Že jizvy žádný taky nemám, chcete to jizvy dát? Ježí Kriste, to je spíš jak nějaký horor, ale to ne, to fakt dávat nebudu. Jizvy u očí, má jak Kratos, již má tohleto. Maximálně bousy ti poradím, jakože no, bys si tam já chtěl. Si říkám, dám si. ne, dáme ale nějaký jako lehké strniště, menší nejde dát. Nevím, tak musíš koukat, ne? Jo, bych ještě vejš nahoře, Ježíši Kriste, yeah. No tohleto ne, to vypadám jak nějaký tyjo puberťák, to fakt ne, jak Milan. Tady máš, to už je víc sice. To je víc, no. Tohle bych si dal. Dobře. To je jako poholení, když to tak blbě řeknu, jo? Já to takhle většinou umývám. OK, takže máme evidentně ksicht. No a teďko... Klikni na tělo. Na tělo, dobře. Tělo. To si můžu dát samozřejmě taky teda upravovat tetovačky, nějaký tvar těla, to jsme řešili. Klupy na rukou, Ježiši Kriste. No jako, ono by to trošku jako... Ne, já mám normální, Ježišmarja, neděj ze mě nějakýho divocha. Chlupy na hrudníku. Já bych dala určitě tohleto. Jo, to necháme, taková ta klasika, chlupy. Ne, to fakt ne. Chlupy na nohou. Jo, to by sedělo, jako u kluci mají většinou no. Papí. No, ještě ty jezvy. Dobře, máme tady teda nějaký ty horní díly, no, tak mrknem teda na to. Tady si můžeš dát trička, košile, podprsenky, ty asi tam nejsou, ale... Ne, já chtěl podprdu. I bundy, a nebo můžeš dělat rovnou celý komplety. Jo, koukneme nejdřív na ty komplety, protože já jsem líná svině, takže počkej, co tady máme. To se mi líbí. Ježiši, můžeme vážně chodit jako avokádo medvěd. Ježišmarja, co to je? Yeti? Prosím. Chceš taky? Ne.
Hrozný. Já fakt si říkám, jako v čem normálně budu chodit, protože tady jsou teda fakt jako tak dost divný věci. To je strašný, bude ze mě super hrdina. Lama super hrdina, pozor. Ne, budu chodit jenom v župan. Ne, župan, to není župan. Klidně můžeš takhle chodit. Ty chceš, abych chodil plnou nohy, jo? No jasný. Aby každý viděl moje chlupy. Můžu za sebe udělat beach boje. No jasný. Ještě s těma chlupama, viď. Počkej, dáme si... to se mi líbí. Dobře. To si nechám možná na začátek takhle triko, pak to budeme upravovat. Tak jo, tak mám prý asi kalhoty, Maki mi toho souhlasila. Dobrý, nějaký ještě boty samozřejmě si dám, ale nevím. Ono je to takový chaotický, jak tam ještě musíte pod tím vybírat ty barvy, takže ve finále nevidíte všechny ty variace. Ši Kriste, co to je za boty? Ještě jsem jak homelessák s těma botama, taky pěkný. Klaunský boty, vážně. Takový trošku levák bob. No jako jo. Králíčci, ty chlupy tam. Ale jo, ty vypadají fajn ty boty. Ty se musím říct, že docela líbej. A možná si i nechám tyhle ty. Dobře. Ok, takže boty mám, ještě nějaký doplňky, koukám, že mám nějaký náramek. Ale víš ty, co já se nechám tenhle ten, kašlu na to. Nech ty si ujíši. O, to je nový, to nevím ani, tohle je pro mě novinka. To je humus. Nech ty na nohou upravovat nejdou, legíny, to si dát fakt nebudu, ponožky, možná bych si nějaký dát mohl. Já třeba nikdy nedávám. No a teď si uděláme teda samozřejmě oděv ještě na nějaký další jiný věci, teda budu to muset nějak proklikat. A nebo já to možná na designu a pak vám všechno ukážu. No, mám to teda nějak vytvořený. Jako, snad se to Makině bude líbit, bez legrace. A jinak jenom asi ještě podotknu, že dnešní díl bude opravdu jenom o tom, že já vytvářím ty simíky, jo. A příště teprve, jakoby, asi se budem nastěhovávat, protože jak tak koukám, fakt dlouho mi to trvá. Teďko natáčíme 22 minut. Je dobře, tak nějaký ty aspirace, Maky. Já teďko vůbec nevím, co a jak teda k tomu mám dávat. Co chceš, aby tvůj simík měl jako preferovaný, třeba? Bohatství. Že chci být bohatý hrozně. Když to vždycky rozklikneš, jasně. Tak si tam můžeš vybrat a můžeš si to klidně přečíst, jo, když je to pro tebe nový, jako že to přesně nedala. Já si nejčastěji tak dávám teda samozřejmě rodina, anebo když už tak vzdělání. Jo, okej. Okay. Nekalost. Že bych udělal nějakýho kriminálníka, to by taky šlo, ne? Pouliční uličník, veřejný nepřítel, stát se slavným kriminálníkem, to jsi vlastně nikdy ještě ani neskoušela, ne? A jo, ale moc je to nebaví. Jo, pak tady mám ničemný Valentín, chce zničit milostný život všem simíkům, cože? Dobře, a co je v tom bohatství, je, že bychom mohli udělat úplně totálně jako bohatýho simíka, to by mohlo být taky docela zajímavý, že bychom dělali jako... Je to jako... těžký. Kurňa, a těžký ta nekalost, to mě taky zajímá. Všechno je to těžký. Ale jak to? Takže těžká je rodina, ten lehčí, to je nejlehčí, uděláš si děti a starej se, no. Uděláš si rodinu a máš to. Co ten vlkodlak, že chci bejt, anebo už budu? Že chceš bejt, že to je tvůj sen být vlkodlakem. Wellness, to je bonusová vlastnost členství v lázních. Zvíře, to je jakože... Miluješ zvířata. Zvířátka, oblíbenost, to je jakože já chci být třeba, jasně, upír nějaký blbosti, jakože... Jako v očí ve veřejnosti chceš být jako dobrý člověk, řekněme. Jasně, ale já zkusím to bohatství. Máš tam i třeba jídlo, to rozklikni si no, to vždycky, jo. Kuchař. To máš buď kuchař nebo mixolog, že můžeš dělat drinky, barman, jasně. Kreativita, klikni na to. Yeah. Že budeš... Jo, to vím, že jsi několikrát dělala, že budu třeba tím influencerem nebo takhle. Jo, třeba místo. Záhada, strange... Jo, to jsou tady ty věci, ten strangeville a takovéhle věci. Špičkový špindíra, to by se ke mně hodilo. Jo, no. Já si nejčastěji vždycky o tebe dělám vzdělání. Jasně. Proto ohledně počítačů. Jo. Být chytrej. Víš ty, co já to kašlu? Já budu ten, který bude jako fakt jako kriminálník. No. Slavný kriminálník budu. To fakt zále, jaký to bude. No. Tyto simíci jsou šťastní v okolí simíku s negativní náladou, mohou se smát jako šílenci a také probírat zlovolné plány. No to by se ke mně hodilo, ne? Když chci být kriminálník. No asi jo. Mohli bychom tam dát něco, třeba něco ve stylu, že jsem jako rozenej vůdce, že bych vedl svoji kriminální činnost. OK, sebejistý bychom tam mohli dát, zkus to tam dát. A pak mi napadlo ještě geniální, jako že bych byl fakt jako, nebo... OK, Maki mi doporučuje teda toho borce, to je ten klubař, ještě jim koukám. Jsi rád součástí různých klubů. Aha. Takže by si byl třeba zahradník a takhle. Jo, tak to asi ne, no. A nebo tady tyto simíky těší, když mohou být zlí na ostatně dělením na schvály? Dej si, co chceš. Já nevím. Dej něco, já ti pak tomu řeknu. Dobrý, dáme brborce. No, myslím si, že my budeme mít těžké manželství. Jo. Tahle ta chůze je velmi zajímavá, ale asi dávat nebudu. Já spíš dám jakože, jo, jakože jsem takový ten, jo, borec. Takže tebe můžeme nechat. Mě můžeme odškrtnout. Teďko teda dáme Maky a to je... Tady. Jasně, tohleto. Zajímavá járo, teda ne, že ne, jo.
Takže já jdu lidi vybrat ještě maky. Já jsem mega zvědavej, jak bude maky hlavně vypadat. Už jenom z toho důvodu, že už to totálně vidím, že maky mi řekne, no tak to je hnusný. No, takže, ne, to nechci, to je ten režim. Takže já teda se teďko pokusím nějak potvořit maky. Takže mi jde za chvilku. No, mám asi maky vytvořenou, cca, teda jo. Takhle asi bude vypadat maky. A zrovna tenhle ten účes s touhletou barvou mi maky teďko poradila, že si to většinou dávávala, protože se jí to hrozně líbilo a takhle to i nosívávala normálně, jo. Takže asi necháme tohle. Takže takhle bych asi ksichtík teda viděl, ale ještě teda samozřejmě musím dělat nějaký make-up a to bude trošku pro mě jako porod, protože já s make-upem to moc jako většinou jako nejde do sebe. No. Ježiši Kriste, to něco jsou... něco decentního, tak no, si no, něco jako nakonec normálního, já bych tak, právě dal třeba tohleto, ale by to bylo... Jo, takhle, to máte jako special ještě takhle. Oh, to by to celkem mi, se mi asi líbilo. Počkej, to jsou oči, oční linky, ty se jaký... Ježišmarja, ok, to ti dáme takovýhle. Já si snad malu oční linky. Ne, ale mně se to líbí. Rty, ty bychom teda taky mohli ještě nějak upravit, já nevím, přemýšlím, ještě to takhle ne. Ty máš hrozně ráda tyhle ty city, viď, takže dáme ti takhle do tý červený víc, počkej. No by šlo, nebo ne, spíš takovou tu, ještě tmavší by to chtělo, to je to nějak upravovat takhle. Jo, to seš úplná ty, tohleto, to seš úplná ty, ti říkám. Ty náhodou, sorry, ty seš kočka, bez legrace, to je fakt. Jenom v týře. Kočka, ty jo, fakt, že jo. Samozřejmě, aby se neřeklo, ještě musíme udělat postavu, takže tady toto vše, je. Taký panděro najednou. Toto všechno vykřížkujeme, abychom viděli makinu, jak vypadá, takže ti uděláme pořádný zadek. Toto je vždycky makina taky dělá, vždycky pořádný zadky, když to možná už byla asi moc, viď? Tak kdyby si chodila do fitka. Dobře, uděláme ti trošku ploší bříško. Děkuju. Dobrý, maky si teď upravila sama sobě prsa, tak doufám, že je spokojená. Když jsme teda u tohohle takhle, já jsem si vlastně u sobě neudělal žádný spodní prádlo. Spodní prádlo tam nemáš. No takže budeš chodit takhle. Dobře. Dobře, tak takhle chodím, tak kalhoty, prosím. Ne, počkej, já ti to musím fakt upravit. A škoda, že nemůžeš upravit takhle spodní prádlo, proč to nejde? To je jedině v modech. Aha, dobře, v čem teda maky bude normálně chodit? V plavkách. To jsou plavky? To jsou plavky. Aha, tak nic. Teda ne, že ne, právě teďka tady jsem říkám maky, jakože co to je a že se mi to celkem líbí a ona taky dík, to je hezký, no. Tak to necháme? Tady se mi začíná líbit takhle takový jako overall v podstatě, že jo, to je, ne? Ano, ty to tam máš. Ježišmarja, ticho! Ok, akorát jaký boty? Ty boty k tomu teda vůbec nesedí, takže maky bude chodit na podpatkách. Oh, pak s tebe dělám kočandu, tyjo, to je strašný. Já jich zase mám vždycky taky dělat, takže dobrý. A červený boty k tomu úplně dál. No, to je teda sportovní oděv, jo, pro info. Musíme teda makině vybrat nějaký hezký pyžámko. Já jsem ideálně spokojený, dáme to tu, to je hezčí. Dáme takovýhle, dáme to růžový, spodek dáme... Nebo tam máš ještě takovýhle, máš celkový, teda takovýhle. Tak to nechávám, já bych to věděl, že to makina tam najde něco takovýhle ještě. Rajdoidní, jo. Králíčky. Kráme králíčky, jo. Barvově, aby to hezky ladilo, tak dáme takovouhle barvu, když máte, to je hrozný. Takhle když za to koukám. Ok, na večírek to makina mi sama říkala, že je taky jako k ničemu, jako nemusí tam být něco special, no právě. Ok, tyhle ty makina mi ukázala, že se jí líbí, tak tam dáme tyhle, ty dáme možná jinačí barvu? Mně se líbí v té bílý. Dobře, tak dáme bílou, no, ale ty boty jsou fakt hrozný. Hezky na podpatkách budeš, máš to hotový. Je, yeah, plavky, tak to si vyřádím. Ježišmarja, kokosy. sorry, já to vidím poprvé takhle v této hře. Tohle by si vzala ty, to tě moc dobře znám. Nebo něco přes pupek i. Nejlépe tohle. Nebo tohle. Když vlastně ty jsou hodně podobní těm, co jsme ti nedávno kupovali. Ale já budu s tebou více odvážný a budu ti dávat tyhle ty bílý, protože ty bílý taky máš. Takže máš to, máš komplet. Něco teda do horka, tak co bychom ti tam mohli dát? Samozřejmě mohl by být nějaký hezký komplet, ale spíš předpokládám, že ne. Takže to byly no, krtečkovský kalhoty. Jako vážně? Jo, tady. Ježiš. A to je jako do horka, jo? No jasný. Teplé počasí, ježiš. No nech tak, mě to nech takhle. Ty to chceš. Jo. Dobře, já dám ti takovýhle prostě jen papučky. A do zimy, tam dáme asi taky komplet nějaký zimní, jo. Prostě jak kdybychom jeli nahory, ne to jenom. Nebo o co go? Ne, můžeš i normálně takhle. Jo, takhle. Jo, takže prostě když je chladno, tak to je to taky zajímavý. Dáme tohleto, to se mi k tobě víc hodí. A nějaký ty boty, tak tam samozřejmě můžeme nechat tohleto, anebo právě teď ti dám nějaký ty kozačky a to zvolí jako v bojky, ne? Takže máme vše, jo, ještě nějaký ty věci tady, tak to dáme Markéta, Makanda, já mám předtím Vendelin, tak dáme Makanda. A jaký si dáš příjmení, můžeme být jako společně.
poloviční už, nebo jako... Jo, můžeš tam rovnou dát splashy, protože když ty se vdáš, nebo no. ženíš, tak se ti ty jména nezmění. Jo, tak jenom má tu zlovolnou taky. Ok, já bych tam dal asi tu záhadu Strangervilleu. Nevím, mě to třeba zajímá, co to je nějaký jako zkoumání těch záhadných věcí jako u faunu a takhle, ne? Tam máš přímo daný město, kde no, no. právě k tomuhle tomu se to jako vztahuje. No, tak to by mě celkem zajímalo prohledávat, nevím. Dobře, a nějaký aspirace nebo tyhle ty věci k tobě, co bychom tam teda mohli dát? Jsi jako třeba teda to geniální, když bych jako... Dobře, budeš geniál. No, nějaký ty aspirace jsme tam teda dali, toho to teda asi tím pádem necháme a to znamená, že máme jako hodinu, nebo rodinu vytvořenou, ne? V podstatě jo. A když dám tady... Ok, tak se to teda uloží, předpokládám. A už ji můžeš někam nastěhovat. Dobře, ale to bych udělal asi příště. Dobře. Nebo chceš už teďko ještě nastěhovat? Ne, nastěhovat, budeš si tvořit svůj baráček, takže stačí si vybrat. Takže jenom... příště. Dobře. Příště. Takže pokud se vám lidi videjko líbilo, jak tvořím, no, ne úplný retardy, ale prostě jako nějakou tu rodinu, tak hoďte like. A pokud chcete do budoucna další díl, tak... Prostě nám napište do komentářů nějaký rady, tipy, blbosti, nevím, no chápem se. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.